Máme tu březnový Goldbreak a tenhle box Rookie Anthology 2011-12, kde by měly být až 4 hity v 10 balíčcích. Jdeme se na to podívat. Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Sud Card Collector a vítejte u březnového Goldbreaku. Goldbreak je vlastně takový free groupbreak pro uživatele s účtem Gold na našem webu absurdcardcollector.cz, kde vlastně ze všech Goldů vybíráme podle počtu týmu, tady jich bylo pouze 30. Takže 30 uživatelů získalo nějaký tým, to si vlastně otevřete takový virtuální balíček a ten vám ukáže, zda jste získali tým a jaký. Máme to tady Rookie Anthology 2011-12, je 10 balíčků po 5 kartách a měly by tam být 2 podpisy a 2 memorabilie. Z toho je z těch podpisů vlastně by měla být jedna Rookie Treasures a to by měla být podepsaná memo, takže jsem docela zvědavý a docela se těším, takže jdeme na to. Hodně štěstí všem. A přemýšlím, jestli jsem tenhle box někdy otevíral. Myslím si, že no, ano, ale úplně jistý si nejsem. Takže tenhle se to otvírá. Tak, tenhle krásný box, tady v tom by měla být vlastně jedna lepší karta. Je trošku silnější, můžu říct. Vypadá to na memorabily a pak tyhle 10 balíčků. Krásné řadové karty a plus vlastně směska všech takových Prism, Certified a podobně toho, co dělalo Panini jako oblíbenou značkou, takže sám jsem zvědavý. Myslím si, že pro Goldbreak ideální série. Takže začneme rovnou tím modrým balíčkem, až to nezdržíme. Dívejte se na to. No, tak to je paráda. Super. Takže velká gratulace k tomu, kdo má Philadelphia, protože tohle je super karta, jsou to ty Luxury Suit, což taky vycházelo samostatně. A tady je to Jaromír Jágr, kousek hraného dresu a kousek hrané hokejky za Philadelphia Flyers. Karta je bez limitace, ale je v parádním stavu. Takže dneska jsme to odstartovali hodně dobře. A teď můžeme hledat další hity, protože nás čekají ještě podle mě 2 podpisy a 1 memorabilie minimálně. Takže slušný start. Malkin, Getzlaf, tady máme Pineco Rookie a je to Milan Kytnár za Edmonton Oilers. Ten toho moc nenahrál, ale takové jméno, myslím, že je to Slovák, ale klidně opravte. Mika Kyprusov a Jirák Kovalčuk, takže zatím československý box. Paráda, velmi reálně. Vždycky radost, když se povede něco v Goldbreaku. Tyler Seguin, Mike Smith a další, tato Pineco Rookie, tentokrát je to Kate Fairchild. Tohle je třeba věc, která mi na Panini vadila, a to, že vlastně se na ty roky karty dostali úplní no-name-ové, když to řeknu. David Backes a Patrick Sharp, protože tam prostě dávali těch nováčků rozvíce než třeba Aprdek. A byli to prostě co neměli odehráno ani zápas, nebo fakt jenom nakoukli do té ligy. A když to byl hitboxu, tak to je docela zklamání, nebo vlastně podpis. Jo. To v tom moderním pojetí, že máte třeba jeden podpis na box a byl by to nějaký Kate Fairchild třeba. Takže další balíček. Alex Ovečkin, Ryan Miller a tady máme Contender, Skader Contender konkrétně a je to Ryan Nash 729-999 pro Carolinu. A další řadovky je Marc-André Fleury a Corey Perry. A Fleury, Perry, Ovečkin. Tři borci, kteří ještě stále jsou v lize. Už jako veteráni. Tak. Co se týče nováčku, tak samozřejmě bude cena Gold, Ryan Nugent Hopkins, Gabriel Landeskog, a nebo třeba takový černý kůň Mika Zibanejad, který neměl vlastně nízko limitované karty, ale měl tu nováčkovskou kartu, tolik se s ním nepočítalo v té době. Ryan Kessler, Jason Spezza a tady mám další ruky a je to Jimmy Hayes, to je to známé jméno.
Jimmy Hayes pro Chicago, Evander Kane a Daniel Sedin. Řadovky se mi líbí. Znám se, že mě ten box hodně láká, že bych si je taky otevřel. Když to takhle rozbalují. Takže Jeff Carter za Columbus. Niklas Backstrom, brankář Minnesota. Martin Sandloy do Tampa a tady máme ty dvojičky. A tady máme draftýr, rookie anthology, Johan Franzen, Rostislav Oleš. A tady to bohužel budeme muset losovat, takže ještě budu natáčet losování k téhle kartě. Mě vždycky strašně mrzí, protože tu kartu nevyhraje. Takže tady je Franzen pro Detroit a Rostě Aleš jako nováček sedmičky draftu ten rok. Ne, 2004 se říká právě. Rostislav Oleš pro Floridu. Milan Michálek a Louis Eriksson. Takže máme první z balíčku, takže teďka měla být ta podepsaná ruky někde a ještě jeden podpis, takže mi se podaří ještě nějaký super jméno. Cam Ward, Brett Richards, Marian Hossa a Rocky Rivali budou klasovat znovu, jsem si nadělil teda, Marcus Krieger a Gustav Nyquist, Detroit po druhé a Chicago. Takže nevím, jestli tam bude ještě teda nějaký podpis, bychom měli jen tři memo, jestli ten Jager, protože hodně jsem v těch balíčcích viděl bonusový podpis, jestli ten Jager je místo podpisu, tak to zvládnem asi. Lupul a Stahl. Milan Lučič, Pavel Daciuk. Tomáš Fleischmann a tady máme jersey a to, co bych chtěl já vytáhnout ze svého boxu, myslím, že tu kartu ale už mám, a to je Zach Kessien, Certified Rookie Auto jersey. A hrané karty tyhle ruky, a limit 256 z 299, že Zach nevydržel díl na Spartě, mohla by to být ještě zajímavější karta, ale i tak dobrá trefa. V té době taky vlastně jeden z největších talentů toho draftu. Ondřej Pavelec a Henrik Zetterberg. Myslím, že byli pak vlastně vyměněni za sebe s Corey Hodgsonem, který dopadl ještě hůř. A ten byl z Buffalo. A ještě stále máme tři balíčky, jak jsem zvědavý. Jestli tam bude ještě další ta ruky, klasická ruky Treasures. Něco tlustého tu máme, ale může to být kartonek. A tam něco dajka. Takže Blake Wheeler, Scott Hartnell a tyhle bývají podepsané, tak pač. Ne, pardon. Marc-André Bourdin. Pro Philadelphia další hit, je to ruky karta, předpokládám, je bez limitu. Takže to nebylo. Pis, Verstík a Niemi. A poslední dva balíčky. Luongo, Matt Molson, další ruky, Pineckle a tady Chet Rau, jestli si někdo pamatuje, Cheda Raua, já vůbec, to je přesně to, co, o čem mluvím u těch paniny, to je prostě velká škoda jich. Jimmy Howard a Taylor Hall na řadových kartách a poslední balíček nám teda schovává, ten je hodně silný, nevím, jestli to bude ta ruky, už by bylo hodně nadupaný teda. A něco tlustého tam je na kartonech, to nevypadá, takže jdeme na to. Tomáš Vokoun, Jaromír Jágr, hodně nabitý balíček. Jonas Villar a máme tu ruky pro Los Angeles Kings. Sláva Vojnov. 499, pěkný podpis. To si myslím, že je slušný. No, jersey, podpis. Máme dva roky podpisy a máme pět memorabilií v boxu. No, to je úžasný. Úžasný. Sláva Vojnov, navíc všechno slušná jména. Krásná karta. Vojnov.
za ty roky a Treasure jsou superový. Tak, Zack Parisi a José Theodore to uzavírají, takže za mě velká spokojenost a doufám, že jste spokojení i vy. Když to vlastně vezmu z pohledu Goldbreaku, tak se dostalo na hodně týmů, jedině se mi teda mrzí to osování, ale máme tu pět memorabilí, hokejku Jagra, dvě roky auto jersey, Vojnov Kessien, slušná jména. Nejsou to nováčci, jako není to prostě Landeskog s Nugentem Hopkinsem, ale Kessien a Vojnov v té době určitě byly hodně slušná jména, takže tenhle box, myslím, se hodně povedl. A my si teda dáme teďka soutěž, která se vám ukáže na obrazovce. Odběratel můžete vyhrát boxy Clearcut nebo i další ceny, takže neváděte dát odběr. A pokud by vás zajímal Goldbreak, stačí být Gold uživatelem na našem webu. Je to za 200 měsíčně a máte spoustu dalších výhod. Tohle je pouze takový bonus a poděkování našim největším podporovatelům. Takže jo, to je ode mě vše. Já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se krásně. Ahoj.